Ahoj, ahoj, ahoj dámy a pánové, mám pro vás novinku. Původně jsem tuhle hru překládat vůbec nechtěla, ale nakonec jsem byla tak trochu vyprovokovaná a rozhodla jsem se, že do toho jdu. Mám pro vás strojově přeloženou hru Star Wars Outlaws. Jedná se o čistě strojový překlad, neobsahuje ruční korekce. Počítejte s tím, že nebudou sedět rody, že se tam může a pravděpodobně bude někde nějaká nesrovnalost. Z toho kousku, co jsem chvíli hrála, ale můžu říct, že překlad dává smysl a díky němu je hra mnohem, ale mnohem hratelnější. Na rovinu říkám, že ruční korekce dělat nebudu. Maximálně bych opravila pár konkrétních věcí, ale nebudu se do toho pouštět. Za pár měsíců vám snad český překlad s korekcemi, doufejme, dodá jiný tým. No pokud máte radost, pokud moji další češtinu uvítáte, tak budu ráda za vaši podporu. Teď už dost řečí. Pouštím vám malou ukázku a budu se těšit zase příště, třeba u nových asasínů. Hungry? So, finally Zerikbesh is here. Each of you represents some of the most powerful criminal organizations in the galaxy. Pikes, Crimson Dawn, Huts. It's a golden age for the underworld. The Empire's little Death Star gets blown to pieces and the law is distracted by a rebellion that won't quit. It's an opportunity to make millions. But, to my surprise, one of you sends a spy into my own house when I thought we all could share this feast. Enough, Sliro. I didn't come all this way to listen to lies, while your Zerikbesh rats skim off our spice lanes. Dat yani twa ma'al. Shuto. You know, my brother was heir to the family fortune. He's gone now. You remind me of him. Latine koluta. He always came first. Even at dinner. If he'd finished his meal, he'd just take my plate. All I could do was watch him chew and go hungry. What is the point of this? If Zerikbesh wants partners, forget it. Been done, doesn't work. Partners? Weren't you listening? I'm starving. It's time to eat. I know, buddy. Just give me a minute. This'll work, right? Some food. Ugh, we need some real food. Police scanner's quiet tonight. Hope it stays that way. I've practiced enough. Time for the real thing.